Je. Hele, co se, co se stalo na samou, stane na samou, jo. No právě, že říkal Kevin Hartwell, uh, I found out that what happened in Vegas certainly doesn't stay in Vegas, tyhle. <laughs> právě teď jsi naladil to nejlepší, nejkontroverznější a nejdivnější, co se v Čechách mohl naladit. Trouble Gang Trash Talk Podcast. Dobrý. Čau, vítáme vás u dalšího dílu podcastu Trash Talk. Dneska tady máme hosta poprvý, který je mimo kapelu vlastně. Ano. Je to Masta. Čau. Ahoj. Čau, Čau. Čau. Uh, Budeme se dneska spolu bavit, protože jsi vlastně trenér bojových sportů a zároveň i točíš klipy. A natočil si poměrně zásadní klipy tadyhle pro pána v jeho kariéře. To je pravda. Takže se o tom budeme dneska bavit. Já bych chtěl jenom na začátek říct, že dávejte odběr, like a pište nějaký komentáře, posílejte to dál, sledujte nás na Instagramu tady a my na to. Já bych řekl jenom, že je vtipný, že Masta se jmenuje Lukáš Jirkovský a je to jmenovec Lukáše Jirkovského, Lukase Blacka z Blackwoodu a dost často jsme kvůli tomu měli problémy trošku. Lukas už se přejmenoval, ne? On jsem ofikou, už Luká, Lukáš Blak, podle mě. Jako, že by tam měl v občance, nebo že si že jo? ale kvůli tobě, ale. <laughs> to je to, boží, to, bylo trošku kvůli mě. A není to zase tak dávno, se to stalo znova zase nějaký fuck up, že mě někdo volal, že mu mám dodat nějaký materiály a <laughs> vůbec nevěděl, ne? A on, ale jsi Lukáš Žirkovský, říkám, no jsem, a už jsem pak asi tušil, říkám, no ale ty voláš úplně jako jinému. Ale já jsem X Jim, Blackwood. ty vole, ty vole, a proč děláte to sami, říkám, já nevím, proč děláme to samý, jmenujeme se stejně. Ale to máte s vohnoutem, vohnouta taky tagujou na koncertě vohnoutů, že jo? Jo, to je pravda. Takže vždycky dávají storíčko a tam... A vždycky koncert, kde jsou ty vohnouti, ty vole, víš co? No vlastně ne? já jsem se má nedostal ani do že jo, na, na tu koncert. Říkám Lukáš Širkovský, ten už to byl a já. <laughs> What? A pak tam stál naštěstí, kdo mě znal, tak mě pustil do měs, <laughs> No oni právě e, bukujou bukují vždycky Marpo protože to na plagátě pak vypadá přijde víc lidí. A oni si a... jenom ty kráv, dvě kapely za, jednu cenu. Dobrý ty vole. Dobrý penízky. Dobrý, hele, první otázka, jak vy dva jste se poznali. Chci to slyšet, ale z tvého z tvýho pohledu vlastně. Z mýho pohledu? Na internetu. A takhle, to byla jednoduchá odpověď, teď je to trošku další. Děkuji. <laughs> to už byl internet tenkrát. Já, já, já jsem zatím to napřemýšlel dneska, protože jsem tušil, že to budeš ptát, a že vlastně tu časovou posloupnost, já si asi už úplně přesně nepamatuju. Každopádně, vím, ten začátek byl určitě na internetu, myslím, že to byl ještě Vokoun, nějaký diskuzní fórum nebo něco takového. Fight News to bylo už. No a tam to Vokoun byl jakoby nějaký server, kde byla no klubík Fight News, myslím, něco takového. On no, tam něco komentoval, a Marpo jsem si podepsal pod tím a já už v té době měl jeho desku tu první, ten původní tu umění, protože já jsem si jel hybou hodně v té uh -huh. době, jakože fakt hodně. Okay, ono to nebylo tak složitý v té době, protože <laughs> toho tolik nebylo. byly tři desky za rok, že jo, ale Vesně. a já jsem si kupoval fakt skoro všechno, co jako vyšlo, protože já měl fakt hybob hrozně rád, hlavně ten český, protože jsem to hrozně podporoval, tak jsem jí měl a hrozně se mi líbila a já říkám, jo, Marpo, deska Marpo, říkám, tak jsem se zeptal, jestli to náhodou není ono, jo, jo, že to jako, to jsem já, tak jsem začal povídat došlo nějak na tajbox, box, a on, že se trénoval v Delroy, nebo co, tak jsem mu nějak tak naznačil, že by měli do Hanumanu, že to je lepší. <laughs> a tak nějak to asi začalo potom a pak jsme nějak si víc jako interaktovali spolu a já jsem mu zjistil, že já natáčím a já jsem vlastně v té době hrozně chtěl uh, si zkusit natočit videoklip, tak jsme se vlastně domluvili, protože Ota žádný videoklip neměl a v té době to může být nevím, 16, 17 let zpátky, 15, nevím, 17. 17 let zpátky, jako to nebylo úplně běžný, že si jako na no. To, je to jako... měl jenom největší jméno ty nej... jako Já, nejlepší že jo. Takže, takže tak to nějak <coughs> asi začalo a pak jsem se začali potkávat tělocvičně a tak a nějak se to prolíná furt už 17 roků, no. Souhlasí to? Ano, souhlasí. My jsme natáčeli sem v Benešově, jestli se nepletu, nebo Neveklově to, Neveklově to, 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 bylo... to bylo. V nějakém kostele, ne? Nikdy na půdě. Jo, jo, bylo to v, kostele a pak naproti byla škola stará vyklizená. Vykl vykl no, teda jsou to ještě na půdě, jako ten klip je takový. Jako i dneska to ještě jde, ale... Dej si pozor na své myšlenky. <laughs> já už, už <laughs> usmívám se, když to vidím, ale, ale zase... Víš co, <laughs> ne, tak tam byly moje hand moves úplně nejvíc, že Já jsem tam strašně... Já poprvé byl v a neviděl, co. jak jsem tam těma rukama hejbal. Dneska by to možná bylo populární. Ale vzmět, to, víš co, to je prostě, prostě musíš jako na to koukat v kontextu té doby, prostě to nebylo... Tenkrát to bylo dobrý. Dneska. Já si pamat, ale ty moves vždycky měli ten, ten, pattern, že ty si vždycky udělal. Jsem despená a pak si začal dělat tohle. A pak se si začal jo, jo, dělat tohle, jo, jo, a zase vám, si začal dělat tohle a zase si začal dělat tohle. Tak Takže bubeník. No jako je to tak, no. Že si vždycky nastoupil takhle. Tak já stínoval, že jo. Dobrý. Hele, jako jo, je to tak. Já jsem si na základě toho klipu mě bylo... Kámo, třeba 13, 14, jsem si koupil maskáčovou bundu, jako směl no, to bylo méně, kámo. Kolik je těch? Tě? 29. No. no, tak minus 17. Tak 12 bylo. No. Ty, tak dobrý, tak to se nebyl zas tak daleko, ale, no, ale dobře, tak jsem si maskačovou bundu, ale... vole, protože ty jsi jí měl v tom klipu. No, to je pravda. A to byl ne? první rap, který já jsem slyšel. A možná i jako světový. Hmm, světový? Jakože úplně první hip-hop. Tak to cením. Já jsem byl na Metalice, že jo. Tak bylo no, tak, tak, jo. Tak, tak, takže... To musel být šok, no. mě, to, mě, to, změnilo <laughs> život, ty To byl úplně gangster tam nějaký. Přímo, ale bych ale bych? jako pravda, že vlastně mi to tak jako zajalo tím, že to bylo dost jiný, než tenkrát jeli takový ty... Ty, já bych já zase, jako víš, říkám, ta časová postupnost je mi trošku zmatená, vím, že bylo India Vič, začínala nějaká taková. India věč byly hodně. A to bylo takový jako repy, takový. F... A pak přišel ten blázen. Ne, tak tam bylo to grafity, že jo, ústřední, jako vlastně že vlastně. A to bylo to, že všechny pozabíjí a takovýhle. A mě to docela bavilo, musím říct, takže <laughs> dobře se u toho běhalo. <laughs> <sighs> Hlavně umrdám tě. To nebyla úplně moje oblíbená, ale OK. Rozpočet vole na klip jsem byl Nic. kamera, to byl směl svojí nějakou. No, měli své věci. To byla velká kamera, si pamatuju. Jo, my jsme měli tenkrát ještě nějakou handku, takovou velikou, ale nic, ne, nic to nestalo. Hmm. Takový street video. První, tě, já jsi. myslím, že první nějaký rozpočet jsme měli až pak ta deska, co se podepsala s Univerzálnou s Jo, jo, to je pravda, to bylo repstar, to byl Nech to běžec. Těch, mm, to, to, to bylo točilo... na střeše v Rostokách. Jo, na střeše no, a pak dole v tom to... bowlingu, tam byly jackpot, že? v tom klipu. To bylo nějakých 50 tisíc třeba, na tak, to, to, to bylo docela dost peněz. Což no. jako hodně, no, na klip. Ale no, no i dneska furt jsou to dobrý peníze. Takže pak jsme no, začali ještě něco v těch garážích, myslím, to bylo dětmi z cestou. Jo, no. jo, jo, jo. A taky to bylo jako totálně, ty klipy byly bez rozpočtu, ale tak. No. Tam je vidět, že stará... je to asi normální, nebo bylo mi, přišlo mi normální, ale hlavně tak jako já nic neuměl, a takže jsme to, bylo jako, to byla nějaká vzájemná jako výpomoc, že on potřeboval klip, stejně někdo by mohl natočit v té době, jako myslím zadarmo a já jsem si to potřeboval naučit, takže to bylo tak jako, jsme si na vzájem vypomohli. Tam byla, že stará smetánka Hanumanu tenkrát tam byla a bylo vtipný, že jsme to někde, myslím, že ve byli, jsme to točili, jak jsme stavili baráky. jo, no? to tak. A myslím, že tam Jindra Michálek teď bydlí, tyho, by the way, te, te, no, aktuálně, čímž ho zdravíme, ale Vlastně tam bylo vtipně, tam byl třeba imf, toho moc lidí nezná, ale dosledy je moviezone.cz. Páclav, páclav Rybář, no. Tak ten, ten tam byl vlastně taky u toho tenkrát. Já myslím, že Adam Bartas ještě tam byl, myslím, že tam s náma byl. Taky, taky. Ale... Fotograf. A myslím, že tam byl Písa a… Byl vlastně... tam, že Luboš Vrňata tam byl tenkrát. Tam jsme řešili nějaký forex squarem, že jo. Já přece nechodil jako na ukazů, nebo jak, jsme tam něco řešili, že má ukázat Jako, kvéra, jemu se do toho úplně nechtělo. A ještě mi vlastně ten prostor nám půjčoval Petr Kubík, já myslím, že tam hrál taky s náma, což je asi zajímavé, že dneska, dneska je to docela slavný režisér, točí ty, tu, princezna zakletá v čase, jestli jste viděl tu pohádku, tak to točil on. Jako je to zajímavé, jako, jak se, se vyvinuli ty, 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 lidi, no. no jak to, to proplítá vtipný, v celý, no. že Adam Bartas je dneska jeden z nejlepších reklamních fotografů v Čechách, tý, Václav Rybář má ten. Vašek má ten movie zone Vlastně Adam Barta se člověk, co tenkrát objevil Jirku Káru, by the way. To, když mi to poslal tenkrát, pozor, dneska zná každý Káru, ale když mi to tenkrát poslal, tak to mělo tisíc views na YouTube. To nikdo neznal, Jirku Káru. To je A dneska mám natetovaný. <laughs> Dobrý, ty se, a ty jsi se ale, takže jsi se rozhodoval, jestli půjdeš kariérou jakoby a nebo trenéra, nebo jak byla vlastně, protože teď jako si myslím, že převažuje u tebe ta trenéřina víc, Jo, je to tak, ale hele, já jsem to nějak jako neplánoval. Já bych, kdyby, tak já tam to bylo o těch možnostích a o těch, co vlastně, o tom, co by se mi dostalo do cesty, jo. Já kdybych možná uh, se mi dostalo do cesty víc nějaký na to natáčení a měl nějaké možnosti se v tomhle rozvíjet, tak bych možná dneska byl jinde, jo, jakože to prostě nějak vznikalo v průběhu. Uh, a taky jsem tím přemýšlel, že možná bych byl i možná teďka radši, nevím. Jakože já ne, nejsem takový ten, že bych hodnotil historie, byl naštvaný, že jsem tohle neudělal, tohle udělal. Všechno je tak, jak to, jak to má být, ale uh, nevím, bylo to jako některé věci bych možná, když se tím zpětně přemýšlím, to, udělal jinak, ale nejsem jako dneska nešťastný, tak bych to neřekl. Ale... ale... Já bych ještě ale nezapomněl, ty, ty jsi podle mě do dneška nejlepší jako fotograf fighteru ještě, jako zápasu. Jo, tak dneska už bych to asi nedával, ale fotil jsem to hodně, no, a byl jsem no. na tom docela dobrý. Ale tak jo, to jsou takový, hele, já, já, to mám takhle, já mám rád kreativní věci a je mi celkem asi jako jedno, co konkrétně to musí být, jakože jestli tvořím video, jestli tvořím fotku, nebo vlastně tvořím bojovníky, když dělám takový toho trenera, mám rád jakoby ten progres toho, když něco vyrábíš a na konci je nějaký výsledek, který tě uspokojí z toho a to mě na tom baví, jo a my jsme tenkrát měli vlastně i tu skupinku, do Hiking Company, kdy jsme to už nikdo dneska nebude znát, jsme jako točili akční filmy vlastně, jako krátký akční filmy vlastně, tak díky tomu jsem se dostal k natáčení. A já hrozně chtěl být i choreograf a vlastně akční scén a tyhle ty věci mě fakt strašně bavily. že v té době na to nebyla žádná poptávka tady, to jsme dělali vlastně jenom my. Pak třeba Marek Svitek, který s náma točil pár tatanka, uh, to asi, ještě, pak... Uh, tak v tomhle tom je to velký jméno. zná tak sama začínala, okay. to se třeba vyšvih tak, že dneska dělá vlastně akční scény do hollywoodských filmů, že dělá na západní frontě klid, dělal teďko celou tu akci tam, teď dubluje v Duně, v jedničce, v dvojce hlavního herce, jo, a třeba i tak tady... tady málem vypnul, ty Třeba i tady jako kariéra mě tenkrát hrozně lákala, ale nikdy jsem se vlastně tomu... Jako, hele, já jsem neviděl tu perspektivu, protože v té době fakt nebyla, jakože... Nebo to úplně jednoduché, že bys, já nevím, Žeho, kamery začínaly. Jakože dneska vlastně, když chce do filmáš, tak má slušnou šanci, že si půjčí tamhle foták a natočí ale se mi slušný video, protože to vypadá dobře. Už jsem jsou velký čipy, všechno to vypadá dobře. V si světla za pár korun a můžeš se předvést. V té době to neexistovalo, to prostě. Je, že bylo to, to jiný, no, na film. Tyho. je to pravda. No, na pásky, že jo? No, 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 A mimochodem, ale co, lidi nevidí, že máš Anděla za videoklip co jsem, já si myslím, že vím, jaký, ale nechám to, ať to řekneš ty. No, Anděla, takhle. Um, <laughs> náš klip, co jsme dělali, dostal Anděla za videoklip roku. Já jsem na tom dělal asi úplně všechno, kromě, nežijete. teda. A trošku to navazuji k tomu tématu, to jsme se bavili, protože já jsem to, uh, nevím, bylo to pro Nightwork, uh, Tepláky. Uh -huh. A já jsem vlastně tenkrát přinesl na natáčení uh, 5D Mark 2, vlastně Canona nikdo v životě neviděl, respektive ten foťák jo, ale že by na to někdo točil, že jo. Tam to tam postavil na stativ a Vojta tady k tomu přišel a říkal, my točíme to video dneska. Já říkám, no já vím, ale to je foťák já říkám, no ale ono mi točí video. A všichni tak jako, cože, že dneska se to tím nepozastaví, jo. Tak jsme, a to jsme točili ten celý klip a a fungovalo to, jo. respektive já jsem na tom dělal v podstatě na kameramana, udělal jsem veškeré ty vizuální efekty, vlastně ty green screeny a všechno tohleto. Na place jsme vlastně společně vymýšleli, vlastně, co se tam bude dít. protože už teda Nightworks jsou tomhle skvělý, ty jsou jako impro, ta, Impro, to, improvizuji hodně. Improvizuji hodně. <laughs> tak zvíře, jsou to herci, že jo. Takže vlastně dáš to, téma, částký. oni tam udělají prostě nějakou srandu režíroval to Miroslav Mirčev a vlastně dostal jsem za to potom, myslím, Anděla. No. Já jsem to přiznám sám ani nevěděl, že mi to řekl někdo dodatečně, že já to nějak jako nevnímal tyhle věci moc. Okay. Ale je to jako zajímavost. No. Já jsem pak to točil ještě asi nevím, tři nebo čtyři klipy na A pak se rozpadl. Kecel bych, já to asi nedám dohromady. Hmm. Hmm. Některé věci, vlastně, když sám stříháš, jsou docela zábavné, a tam byla ta písnička, já jsem gay nebo co. Jo. To musím říct, že pocka, když jako prostě 14. S tím dní... přišli o 10 let brzo, no? Kdyby s tím přišli dneska, no, tak podle mě by to, možná, bylo... to by vystřelilo i ve světě, možná by byli celou světě si, že to 14 dní stříháš doma někde na vesnici, v té v tý, tý bytovce a tam se ti furt zvez. Zrpává. Já jsem gay, jsem gay. Říkám, ty vole, mě vystěhují odsaď, ty vole. Počkej, tam 50 lidí pod oknama, veď, ty jo, půjdeš <laughs> ven. Mě ta písnička hrozně srala, tím, <laughs> tím, když to vyšlo, nebo když to zpívali lidi na festiákách. Ale a... já jsem si že už tenkrát říkal, že to jako viděli v tom nějakou tu že to prostě jako bude mít nevím, nějakou rezonanci <laughs> a měli pravdu, ale jo, to jo, no. no, přišli moc, moc brzo s tím, no. hele, uh, mě zajímá otázka vlastně, protože dneska je hodně populární MMA, ano, já si myslím, že ty seš spíš na stranu Thai Boxu stopro, jasně, spousta lidí kouká na MMA ale nadávají na to, když se perou na zemi, že Aha. se po sobě válej Aha. ale na ty postojové sporty nej se... proč? no ty si položil peskou otázku. Děkuju. Já nevím. Stal jsem se na to hodně dlouho. Ty. Já myslím, že možná vím, proč, že to mě to tak jako napadlo, protože organizace třeba v Čechách, co dělají MMA, tak... Protože do jako dneška je PML, ve který ty, ty se i podílíš, yes. tak ty te, teď to fakt dělají dobře, ale podle mě do té doby nebyla organizace, která by to uměla zpracovat dobře, kompletně jako celý balík. A to prostě ten OKTAGON umí. Ty videa k tomu dělají vlastně hvězdy z lidí, kteří mají třeba i pár zápasů, ale udělají z nich fakt jako, jo, že udělají okolo toho story no, a máš dehy, pocete, no. prostě tamhle vole s 350 zápasy. víš, jako, že umí udělat ty příběhy, umí udělat to marketing dobře. Tak. A podle mě tomu chybí marketing který teď začal dělat One Championship, podle mě. Hele, k tomu ještě zase, já se mám taky nějakou podobnou historie, že vlastně se tak kecal s nějakýma klukama, který uh, uh, mi řekli, že byli, že byli na tom, že byli na oktagonu <coughs> na něčem a říká mi, co mě to vlastně vůbec nebaví. A já říkám, proč tam chodíš, ty co? Protože Češ, je to ten nejde, A podle mě ještě Conor McGregor samozřejmě, tomu dá <coughs> úplně půnce, jako že opravdu, je, že to po to tak nebaví. A říkám, tak tam nechoď, pojď na postojí západ si. Mm -hmm. No ale Hele, já myslím, jakoby ten problém je samozřejmě asi složitější, o tom má pravdu v tom, že uh, lidi chtějí mít důvod fandit, že jo? takže uh, ty potřebuješ, nepotřebuješ, ale... Emoce. Taky emoce. A ideálně znát toho bojovníka a vědět, proč mu fandíš. Buď ho máš rád, nebo ho nesnášíš, to jedno, ale víš, proč tam seš, proč to koukáš. Buď jo. máš radost z toho, že vyhrává, nebo máš třeba i radost z toho, že dostává do huby, jo? A pak tomu ještě chybí nějaká, nějaká, ta globálnější vlastně jakoby značka, si myslím, jako je UFC, kde ty vlastně vidíš ty super hvězdy a máš to v telce a víš, že to prostě teďko jede a tak se to na to naboluje. Toho to si myslím, že postoj chybí, protože Glory, ač je to velká organizace, tak prostě není známá a už ty te zápasy teďko nejsou tak vlastně vidět ani, protože oni přijde, že už ty turné dělají víc lokálně, spíš pro ten svůj trh, než že by to nějak šířilo jakoby hluboce do světa. A tak dřív byla že K1 MAX a velká K1, jako Jasně Grand Prix, ne. což bylo opravdu, tam jsem třeba chtěl kdysi já, uh -huh. že to bylo do 70 kg K1 MAX, to byla obrovská organizace v Japonsku, ale to prostě potom nějak krachlo, ne? Nebo... Krachlo, nicméně funguje to furt. K1 MAX funguje už jako roky, je to pořád obrovská organizace s nejlepšími bojovníkama, ale Oni se hodně zatáhli do japonského trhu, takže mm. oni jsou v podstatě jenom v Japonsku a tam si vozili nejlepší kluky na světě, ty turnaje nikdo nezná, ale jsou obrovský, chodí tam 30-40 tisíc lidí na to, jakože úplně nesmysly, ale je to prostě lokální, takže a do Čech se to nedostane, protože to pro nikoho není zajímavý, pro žádnou televizi mm. nic, nebudeš dávat turnaj, kde je 12 Japonců boxuje s 12 mm. Japoncemi. A třeba Sapa že to třeba vzali, ale já myslím, že i problém je v tom, že ten tajbox box je založen i na tom duchovnu a je tam tam jako mutual respekt mezi těma soupeřema a lidi chtějí dneska vidět bizar, lidi chtějí vidět, jak do své strka, jak do sebe kopou, plivou po sobě, nedávají si do kokotu, do čuráku, dělají ty trešťoky a podle mě to je, co pak ty lidi prostě buď to přesně, jak si říkal, buď jedno nenávidí nebo miluje a chtějí vidět, jak ten druhý dostane do držky, že je nesympatický. A v tom, v tom boxu tohle nikdy nebylo, v tom tajboxu boxu vždycky víš, jak přijde navážení, pokloní se, podají si ruku, ani nebyli sterdowny možná kdysi, to ani Mož. Ani nevím. A tak ono, že kdysi, no, tak kdysi pořádně nevěděl kde bude vážení, takže a kde. A... Vole, tak je pravda, no, jestli to bude den před zápasem, nebo den zápasu, jako no. Víš, že tyhle ty věci předeslo to, to Máčku, což dělá jako uh, správně, že to, já si vím, že to, to, tak to má být. Myslím, že jako jak Ota načal to PML, tak my to tam snažíme se to tak dělat. Vzhledem uh, vzhledem tomu, že se nám poslední dvě akce už podařilo vyprodat, tak to asi dává smysl, ale pořád si myslím, že to, co vlastně říkal Ota už předtím, taky, že ten prvek trošku té kontroverze tam jako vždycky bude trošku chybět. Asi v tom boxu, ty kluci nejsou úplně zrovna jako stavení na tohleto, jako že by se někde strkali, plivali po sobě. No, ani a nemůžeš vydávali. do toho podle mě stavit lidi, kteří to ani neumí, jako jo, že pak je to hrozně cringe, je to hrozně poznat, jo, že na to je pár lidí, kteří fakt jsou takový odrzlí, prostě jako parchanti, jako bad boys v uvozovkách, ale v tom tajboxu opravdu to dělají dost často lidi, kteří fakt mají respekt jako k sobě. Jako je tam teďko, že ten trestok nějaký tam taky máme, ale je to spíš v duchu, jako by té sportovní toho, že ty seš sebevědomý a věříš svým schopnostem a řekneš, že jsi lepší než ten soupeř v něčem. Já nevím, prostě, já budu lepší, protože prostě jsem tak, tak, tak. Ale není to v tom, že bys mu nadával, že mu se žereš děti, nebo já nevím. hledal po něm pivo Je na... fakt, že to dělal Tyson, to Lil po, po něm pivoně na tiskovce mm. a takové tyhle věci. Ale zase třeba teďko v neděli, jako lidem ukázal, jak vypadá prostě real trash tok, real prostě. Bad Boy Fighter, já nevím, jestli skoukal. Vondráček vs. Kareš. Mm, mm. Ty krávo, to bylo. Tohle prostě bylo real, tam nebylo nějakou. No dobře, ale ta tiskovka, co byla předtím, byla jako taková, až mi to přišlo jako skoro umělý, ty jo. Ne, ale prostě. Ne, Jak ten Vondráček se tam, tak pojď, tak pojď. No právě tím, to jsou ty starý časy, to jsou ty naše časy, to jsou ty 80. Ale. 80. 80. Ale on, on nechtěl praštit, ale přece. Kdy? No, no, Tam byl ten první moment, kdy on se začal jako tak, tak pojď, soupnu si a kdyby chtěl, tak mu hned napálí, ale on přesně začal takovýto strkání, to tak, tak já jako, nevím, nevím, nevím. možná čekáš, až to, až Petr Kariš reaguje, a pak ho ale občas čekáš na tu první <laughs> ránu, že pak máš toho podstatnění. Takže no, já nezačal. Okay. <laughs> Víš, že vlastně vždycky přijde, teď, teď jsem se díval na ten Fight Night Challenge, jak tam byl ten Flex King, a ten taky jakoby se chce prát, ale vždycky tak jako, jako strčí. To jsou ale kluci zase neperou ani v reálu a nechtějí se prát, ale Petr Vondráček to, je postěl, jasně, legenda no. pražská, jako tam bych jako opravdu, takže si myslíš, takže si tam, myslíš, tam bych že to tam nic vůbec ne, jako to neříkal, nebylo, to, nebylo, to nemíš... emoce byly real prostě, já, to, to, bylo real. To byl zápas a najednou, já, já si šáhnu pro kolo a se najednou, je 150 lidí v ringu, ty ve, včetně Andělů a všech, ty to tam hlídají, ty říkám, OK, co se tady děje, A když se baví, jak někteří komentáře zmiňují, že, to bylo nějaky nahraný, Já říkal, jako, jak to chceš jako, na, na, to, jako, že si to tam Petr Kareš Petr Petrem někde jako zkoušeli v zákulisí. <laughs> to bo, tohle je, ale... Teď, 20 lidí, tady 30, a 20. Až, až udělám jen... tohle, tak tvůj trenér vyběhne nahoru a zkusí mi dát ránu a já ohonu. No, jo, no počkej, ale nevěříš tomu, že třeba v některých těch, já nevím, třeba v Octagonus, jim to jako je třeba jako nakázaný, že mají prostě... Uh, počkej, tady, si, že to je že... jiný téma. Tam okay, je to, oni okay. to po nich chtějí. Oni chtějí, nebo takhle, nevím, jestli pán nakázáno, teď řekni tohle, jo, ale, Jasně, ale... po ní, aby byly kontroverzní, aby byli, Ostrkejte se na, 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 Aby na udělali stran, nějaký no. příběh k tomu zápasu. To 100% po nich chtějí, no. Jako jo, ale tak, tak, to má, jsem způsobem asi má být. A bejt pak to. jsou některý okay. lidi, kteří to trošku přeženou a to bylo přece, to, to bylo i na Staru, všude se to objevlá, co to bylo za zápas, jak ten frér strčil do toho, do toho černoha, nějaký černocha, jak jo. Zavití, kam bez pod ten plagát, tam ty To úplně... bylo v XFNku, no? Jo, to bylo XFN ještě tenkrát, to obletilo celý svět, byl ten stand Já vím, kdo to byl. Janka. já jo, no, jo, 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 já jsem to viděl. Hlustý, jako to, už bylo trošku moc. No. To bylo, no, taky jsem byli slavný tenkrát. No. hele, uh, otázka, co nejvíc škodí. No. Klavále, taky ten zápas se zrušil. Kvůli tomu. Jo, to je pravda. No. Kvůli tomuhle tomu se uh -huh. zrušil mm. ten zápas. Hm? Zrušil. Kde byl? Dneska by bylo naopak, Dneska bylo by, se nadši... posunul na kartě vejš. Všichni Dneska by je to tak, no. Kdy? co si myslíš, že nejvíc škodí bojový scéně? Co si myslím, že nejvíc škodí bojový scéně? Ty jo, Hele, to je, to je docela dobrá otázka a vůbec mě někdy napadlo jako nad tím tak jako zapřemýšlet přímo do, do podrobného, co nejvíc škodí bojové scéně. Já určitě něco najdu. Počkej, mi chviličku. Já ti můžu napovědět, ale nevím, jestli je to vlastně ono. Tak zkus mi napovědět. Ale mám tady další téma, to je Clash of the Stars. Jo. A vidíš to, to já si nemyslím. Zrovna. Nemyslíš si to? Ne, nemyslím, nemyslím, nemyslím. Jako bojové scéně, Teď teďko, jako čes, jestli se bavíme jen o tajboxu, tak já si myslím, že tam ta roztříštěnost v některých ohledech tomu nejvíce škodí. A že těch turnajů teď je tolik a jsou totálně bez nějakého, jako, nějakého konceptu, že vlastně ty bojovníci se rozprchly do tolika jako možností, kde můžou zápasit, že vlastně hrozně těžko se skládají nějaký smysl, smyslu, plný turnaje, ale... Ale zase to vtipný, protože za nás, když se zápasil, tak já neměl kde, reálně. Jo. A dneska se to... si můžeš vybrat. Dneska můžeš fakt zápasit každý týden. si hrozně ty komentáře, občas to čtu, jakože Víš, kolik lidí se narazil na ten Clash of the Stars, jo, ty kokoti tady dělají jako prostě, tady je to blbost, a přitom ty kluci talentovaní, co jsou tamhle někde prostě se nedokážou dostat jako na vrchol, nikdo o nich neví a říkám, co to je, what the fuck, jo, jestli někdy se chce, chceš dostat na vrchol, tak teď je to nejvíc easy, jo, jakože těch organizací je tolik, že po, jako nevěřím tomu, že někdy trénuje tamhle v kotihulkách kluk, který má super talent, ale má to 10-0 v amatérech a nikdo nezná. Jakože že ho nikdo nezná. To ne, nejde prostě, neexistuje. Já myslím, že lidi spíš narážejí na, na ty pejčeky, že jsou ty manifajty, kterých ale se já tak... teda účastním, že dostaneš fakt randál za zápas, zatímco fakt kluci, co mají talent, za pár korun prostě. Ne? Já vím, ale ty tam dáváš nějakou sportovní kvalitu? Dobře, ty ne, ale... <laughs> Já naháním ze zadní, pocem, kam jdeš. Ne, hele, máš, na jedné straně máš sportovní je kvalitu. Takže v rohu místa, každý kokot. No. <laughs> na jedné straně to je to máš boda, sportovní no. kvalitu, na druhé straně máš nějakou vlastně jinou mediální kvalitu, třeba nebo něco takového. Ty jo? prodáváš spíš to jméno tím, jako Prostě by... ty má, musíš mít nějakou hodnotu pro ten zápas. Buď máš sportovní, nebo máš nějakou jinou. A pokud se tomu promotérovi jako vyplatí, ti dá prostě 500 tisíc za ten zápas, protože jsem to zaplatí, tak asi jo, jakože. Já jako, nevím, proč by nevím, třeba, nebo <coughs> Proč by nemohl dostat jako 200 000 za zápas a měl bych se cítit jako méně cítit, že to nedostal tamhle jako ne, Franta protože ten, je dobrý. Jako, že... Ale blíbí, že už je to prostě o tom, že když to prodává teda tenhle ten kluk, o kterém mluvíte, tak on je schopný prodat plácnu, 3000 pay per view a když tam půjdu já jako no name, jako já třeba když jsem zápasil ve 20 a nebyl bych Marpo, tak já prodám jich pět, vole, třeba, chápeš, protože se to koupí mý kamarádi a moje rodina. Pracím, jo, je to jo. o tom, pak je to ta kupní síla, prostě je spíš o kupní síla, to není o tom, jako že on tam jde za milion nebo za dva miliony a není to fér, to je prostě o té kupní síle, že mu prodá těch pět Když dů. je to tomu promotérovi platí, tak... Jako kdo by to neudělal, víš, jako... Já tomu rozumím. Rozhodnete... mu dám dva miliony, ale vydělám čtyři, jako, jako, jako jednoduchý, co, to, jako ono to odráží, takže jak se dostaneme k tomu kleši, jsem se ti teda moc neodpověděl na tu otázku předtím. Uh, ono to odráží asi tu společnost, ty lidi jsou dneska jako znuděný a oni chtějí bizáry, protože, hele, já nevím, před ne, se ne, úplně nemoralizoval, před 10 rokama, 15 rokama, já nevím, kdy začínal Instagram, tak když se no ti ne, tam... tak 8 pátky zpátky možná. Dobře, teď začínal Instagram, když je tam ukázala holka, vole, v nějaký, vole, podprdě, tak vole, si ty píšu, co si dovoluje, ty vole, víš co, tohle, leska, vole, jsi, půjde, tak, to dneska, ale se podívej, tak se, tam, ty holky jsou divné, nejsou nahatý, jakože... A každému to přijde normálně. Ale je to proto, že prostě oní, že ona začala s tímhle, tak on, aby to přebil někdo, tak musí ukázat víc a ona musí ukázat víc a ty... A teď si vím, že třeba, když děláme promo na PML, tak je to šílený, protože Octagon ti dělá libový promáč, promo, že? do toho ti RFAčko dělá nějaký promo, do toho ti nějaký další dělá nějaký promo, a teď jak se chceš odlišit, aby ty lidi už nebyli zundění, když ti tam takhle jede s tím swipem a tam ti to naskakuje, že? tak ty musíš něčím vyskrčit ven. Že? A, a, lidi už jsou otupělí si myslím, že viděli skoro, jak se všechno, ale viděli toho hrozně moc, hmm. a už pak hledají prostě nějaký vložení bizáry, který prostě, to jsem ještě neviděl, víš co. A, a ten kleš chytil tenhle tu vlnu, následně, tak On to taky není nějaký originální koncept, že je to z Polska přetažený. on se to snad i jako patří Polákům, tak abych nekecel. Oni jsou tam nějaký podílníci jo. určitě, no. Takže to je prostě koncept, který se ověřil v jiném státě, přitáhl ho sem a věřím tomu, že to bude pokračovat dál třeba na Slovensku a tak. Ale vím si, že všichni o tom mluví, víš, že mě píšou, viděl, viděl si tiskovku, že jsem to životě neviděl. To, že třeba ten první turnaj byl jenom špatný. Já jsem to neviděl celý, ale vím, že byl jenom špatný, což tako je málo. Ale už ten druhý už, už, byl vtipný. Už bylo začal být vtipný a bizarní. A to, ne, už, a to začalo bavit. Ne, já jsem hlavně říkal, že jako mě vlastně, jestli, což teda je trochu kontraproduktivní, ale já se jako nepustím ten turnaj, protože vím, ten turnaj bude na hovno, mě stačí ty věci předtím. Mně stačí ty tiskovky. <laughs> tak to jsi ty... ale klasický konzument porna, to by stačí, stačí ten 30 vteřinový preview, kde to, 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 to <laughs> A proč bys to kupoval, že? jo? No, Uspokojí no, se, že, že dáš to, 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 to prostě loop, volá, Hele, je to, já prostě takový VVE, prostě je to takový jako prostě zábavná forma prostě jako wrestlingu, no. Ale je to vlastně já, víc bojový wrestling, no. Hele, že, že, to je smutný o tom, že ta tohle naplní halu a, a solidní turnaj v boxu nenaplní. Se, nevím, ale to je, to je odraz naší společnosti, to je to prostě Bohužel jako no, tak to je, ale já si myslím, že, že Hele, šlo by to i v tom boxu, šlo by to i v těch ostatních sportech to dostat nahoru, ale je to prostě složitější. No. A potřebuješ tam prostě nějaký jméno, ikonu, někoho, kdo to strhne ty lidi prostě. prostě. Hmm. To bude tak kukulé. on je taky problém v tom, že prostě ten bojový sport je je to jenom v tom bojovém sportu, protože nikdo nechce vidět kolesa na lyžích, ale chtějí vidět, jak se pere, chápeš to? Takže Ester Ledecká je super lyžařka a má to jméno, má ten fame. Já bych kolesa já bych dal, na lyžích, kámo, si 100 já bych ti tam klidně poslal, to je OK, OK. to. Okay. Ty, okay. točil, ty Beru zpátky, to beru zpátky. Já jsem chtěl říct, že to by mi možná taky zajímavé. Já bych se docela kotlára na lyžích podíval, kámo, ty vole. Počkej, jak já to musím vystříhnout, máme business plan, ty vole. Já. Skok of the stars, ty no, no. Jasně, no, ty <laughs> Ne, tak víš co, ono, jako, když chceš vychovat dobrýho sportovce, který opravdu bude jako, dobře reprezentovat, bude vyhrávat, tak to jsou roky, roky, roky dřiny a ještě to je prostě jako nestálý. A je to hrozně jako složitý proces, se jako debila za sebou uděláš rychle, že jo. To je pravda, no. Jo? A je je to tom, a, o tom, leda, co zvíme, je, to, je, to, je to, v podstatě na, kon, na, na, konci, na konci toho všeho, je to stejně prodejný. Jo, a kdo, kdo, bude chtít dělat 10 let budovat nějaký jméno nějakým sportovcům. jo? Krpálek třeba. Super. Jako v dnešní doby, která a a kolik máme krpálků v Čechách, jo. víš? Mm. No. A mně se líbí, že jako dokážeš mít ten nadhled, no, protože bych ti řekl, mm. že spousta majitelů těch organizací nebo těchto těch sportovců to úplně nenávidí. Jako. Mm. Protože já myslím, že trošku je to, jako berou jim ten, berou jim diváky, berou jim, mariální prostor a samozřejmě je, asi irituje to, že prostě oni dělají, co můžou a těch, tolik lidí tam nedostanou. A... Ale zase já jim rozumím, já je že jako, to je, Já si je taky rozumím. Ono je to dost často, ale i v té muzice, že uděláš šporád... prostě halu za 10 milionů a pak tam někdo udělá za 500 tisíc, odnese si těch 9,5 milionů a vlastně lidi jsou stejně spokojení, takže vlastně já jim jako rozumím v tomhle tomu. víš co, jak Ota, vy jste, bo Ota udělal autučko, že jo, kapela, všechno, zahučil tam nesmysl a Marek stracený s kytarou, si udělal dva, dva nebo co to bylo? O to teď jsme se o tom bavili, když si dělal. tak. Taky to může vypadat no. jako nefér, že jo. Jako, no. A je to nefér není, tak ty lidi tam přijdou, tak asi to pro ně hodně. Ne, já nemluvím tu o tom, že to je nefér, já jenom mluvím o tom konzumentovi. O, o, o tom konečném člověku, co tam jde, a že vlastně buď vidí show jako kráva za 10 mega furt něco bouchá, hejbe se, letky, vole tohle. Anebo tam přesně přijde jenom frér s kytarou, má tam letkový pásmo, na kterým je jeho jméno. A lidi stejně říkají, já jsem si zaspíval bylo to super, no? ale to je ona je zase o té společnosti. To je o těch prostě, no. Hele, jako, proto vlastně se vracím k tomu pml jsme s tím začali, že jsme chtěli začít dělat ten sport s tím mediálním a marketingovým zásahem, jako to dělají ostatní, uh -huh. a zkusit, jestli to bude fungovat. A teď jako na tom konci roku si říkáme, že to asi fakt funguje. Jako, hele, já si nemyslím, že to nikdy bude tak silně jako takon. A to je dobrý moderátorem. A samozřejmě to je to dobrý moderátorem. Ale ty haly se fakt podařilo prodat. A to jsme si jako fakt nemysleli, že se to stane. To znamená, že to jde. Ale je to prostě složitý a dlouhý proces a stojí to prachy, no. Okay. Tady, no. Takže mám ještě navazující otázku. Spousta těch volé lidí, nebo říká se ten, taková ta hláška, že to pomáhá tomu sportu, tady ten bizar, že někdo vidí tenhle ten sport, byť se tam látí koleso s tím druhým dementem, a že to přitáhne lidi do gymu. Myslíš si, že to přitáhne lidi do gymu, nebo ne? já doufám, že ne, ale... No ne, ale tak vždycky, okay. ale si, že vždycky je tam třeba, nebo aspoň myslím, ne, že nebyl, lidi ne. nebyl tam vždycky aspoň třeba jeden zápas, který je solidní, jakoby nějakým způsobem, aspoň, že tam je opravdu nějaký sportovní výkon. Že když to pak třeba vidí nějaký kluk a řekne si, proč bych to neskluzil, tak zase proč ne? Jako. Mimochodem, tohle, to, tohle téma, tak jsme se o tom bavili, s Petrem Karešem taky, vlastně, který promoval XFN. A ten dostal, když tenka posadil vlastně Grznára do zápasu na, jestli to byl druhý XFN, mm -hmm. kložet, čtvrtý, nevím, kecal bych, tak dostal takovou bídu, jakože úplně bizar a kurvíš scénu a co si to dovoluješ a úplně proč tohleto. No a teď vlastně oni ti dají na Clash of the Stars Grznára, aby tam měl jeden normální zápas. Jasně, Grznár je prostě seriózní fighter tam, že jo? Oni ho tam prezentují, jako, že on, on, on je jediný ja, seriózní no, zápasník. Ja, ja. Tam. Takže, kam se to posunul, jakože úplně, jakože, jo. Ale já si myslím, že to jako neškodí. Zase fakt si myslím, že když ty lidi opravdu se začnou zajímat aspoň trošku o bojové sporty, tak to může prospět. Já si ale myslím, že ty lidi, co na to koukají, jsou bojové sporty asi jako úplně uprdele. To jsem se chtěl právě zeptat, jestli že když prvně si prvně ten prvně prvnáska, ale. Prvně, prvně to člověk to je bizar, prostě je baví, že se tam nějaký dva kreteni jako rozbije hubu, a to neumějí. A já si myslím, že paradoxně se na tom můžou nejvíc bavit, jako spíš ty sportovci to tomu rozumějí, protože tam vidí ty nesmysly, co tam jo, předvádě, Ale ale jakože asi ne, ale mám na to asi spíš větší názor než ostatní, to no. tak vypadá. Okay. Okay. Uh, co peníze v bojových sportech? Myslíš si, že jsou furt ještě jako podhodnocený třeba, nebo myslíš si, že by mohly být větší? Nebo je, je to lepší, jako určitě se shodneme na tom, že to je lepší, než to je bylo. Je lepší. Já jsem okay. dostával tři litry za zápas. Jako kluci dostali dva půl tisíce běžně za, za c, je zápas můj taj, když no. měl někdo b, dostal pět tisíc. Jo. Takže dneska je to jako lepší je a myslíš to si, že to ještě, tračí. ale furt je málo? No, neuživě se tím, no. Může inflace, taky ono to šlo, víš, ono to vlastně ve finále jsou peníze z toho inflace. No, jako ty záleží jak v se všeobecně platí, jako by Víp, víc. A to bude vždycky, ale. E, v mojitém se platí tak nějak. hele, hele Dřív, když dostává bojovník za zápas tisíc euro, tak to musela být super hvězda. Jakože opravdu, že to, tjua, to všichni říkají, ty takových peněz. Já vím, že to je absurdní, nebo to moc peněz není. Že? Dneska už je to celkem běžný, že ty kluci dostanou takové peníze. Pořád je to málo. Jo, ale už je to aspoň něco. A myslím si, že ty peníze už tam jsou slušnější, ale pořád. Ale já, jakože pořád to ještě není tam, aby se mohli mít vyloženě jako profesionální sportovce. Těch je pár. Pardon, pár republice, a mm. možná. Mm -hmm. Já vím, Jirka Procházka určitě, že jo, a pak pár těch na těch špici, David Kozma, tyhle, ty věřím, že se tím živí úplně perfektně. Pořád si myslím, že to bude, ale ještě hodně o sponzorech a o těch věcech, věc, že no, hlavně, že Jenom to zápasení, ním uh -huh. nevydělá tolik peněz. Ale když dostaneš 300 tisíc zápasů, jo. Všichni říkají, ty vole, 300 tisíc, to je pecka. A kolik jich uděláš za rok, dva? Hm? Tak máš 600 tisíc. Teď 20-30% dáváš většinou manažerům, trenérům nebo někomu. Jo? Takže z těch 600 tisíc, kolik zbyde? Jako, že... 450, dejme 40, 40, tomu. 400 nájem. Rozpo... A rozpočítej to na 12 měsíců tisíců. A jsi na 35 tisících. No. Když dneska je průměrný nájem, kolik? 20, 25 Praze třeba? Jo, a to přece se nedá žít, že to, pořád si to nes, a, je to, a 300 tisíc tady jako nemá jako každý, každý to mm, no, má, no. Ty nej, to je špička prostě. Takže musíš no. mít sponzory Stopro. pro, to musíš být influencer na půl, prostě bohužel, fakt jako reálně, jo. Podle mě by to mělo být udělaný tak, já jsem to vždycky říkal s muzikou, že když uděláš desku a objedeš turné, tak bys tři roky nemusel šánout na práci. A tak by to mělo být v tom fajtování, že uděláš čtyři zápasy za rok a prostě neměl by si dělat žádný reklamy, nic, aby tě jenom tohle uživilo. No hlavně to fajtování jde dělat do určitého věku, že muzika může být prostě olympik, vole, do, tak, no. do, 95 třeba, že jo, ale jakoby fighter. Ale zase víš co, bavíme se o tom, že jako v Čechách teďko v tuhle chvíli, jako my jsme placení luxusně jako, jako bojovníci, jako to, to je... No jak, je že... jak je to v porovnání se světem teda? No jako my s Evropou dostáváme jako výrazně víc peněz za ty zápasy než ev, jako v Evropě, že? Je třeba v Německu. 100 pro. Myslím okay, si, že 100 pro. Ale okay. nevím, nevím, jako že nevím, se, i když, se, že i, co by řekl, kluci, co dostávali, já nevím se, když si tady budete mít třeba na dana škoda, tak se ty takhle dostává v Glory. Ty mu říkají, mu dává 3000 dolarů, že nebo 3000 euro. Teď má v Octagonu 8 minimálně. Jakože je fakt jako, že my teďko ta bublina, co tady jako se nafoukla, je šílená. Že, jako, já vím, že i promotéři ze zahraničí občas s námi komunikují, že v cháně bojovníky a my jsou z nás nešťastný, protože... Oh. že jsme tady přeplácíme. No, a to říká ne? často v těch podcastech. On tě říká, ale já, bych potřeboval kluka do Španělska na fight, prostě tohleto, pětkrát tři bojovník, dám ti 700 euro. A, a jsem fakt řekne, já tady dostanu 15, protože bych tam jezdil. Hmm. O, jak, jaký může dát 1500 euro? Říkám, kámo, prostě nepojede ti tam. Nepojede ti do Španělska za 700 euro, jakože. Jo, a tohle to fakt je teďko, já jsem to říkal už na, na PMLku, jestli chceš být bojovník, tak teď je to ideální čas, jako teď je spousta turnéů, celkem slušní peníze, ale pořád, jestli si jako, ty mladí kluci myslí, že si tam budou vydělávat jako na, Mercedesy, tak... Jako ve fotbalu? To nebudou, mm -hmm. nebudou, nebudou. Jo, protože, hele, když se podívejte, to se dá najít na, na tom, na, na, internetu, normálně na Google si najdeš výplaty bojovníků v UFC, mm ty, dobře, nebajíme se o těch špičkách, který mají třeba 500 tisíc dolarů za zápas, to je pořád. Jako... To ale kolik, taky kolik jich ono zase žije. Ale v pořád je to málo, A ta vzmeš... daň ti sekne půlku snad. No jasně, ještě daníš jako polovinu. Takže jakým, jakým státě si to viděla, nebo do Texasu. Bude... No ale to jedno, yeah. pořád to není tolik, protože vzmeš, že to je to úplně největší topka na světě, úplně největší, největší sportovec na úrovni Messiho fotbalové fotbalových vozovkách. No jasně a vydělá si prostě 10 míčů a z tomu v půlku seberou a no. že v Americe ten život je trošku dražší, tak nejseš úplně jako milionář. Ale když se podíváš hlavně na ty kluky, co začínají, tak tam jsou částky jako 2, 5 tisíc dolarů. To je úplně jako absurdní. To je, méně, než dostali ty kluci v Čechách. Protože když se tady furt někdo vyprávěl, že Carlos Vemola chce zpátky do UFC, a o tom v tom se pochybuju, že chtěl zpátky do UFC. No to Proč ono. by to dělal? prostě málo peněz, těžký soupeři. Jako... Žádná popularita, protože prostě není Vžesně. zajímavý pro ně, že jo, tady pro nás jo, ale... A vada ještě, že jo. No nic, no. <kly> Střih. Ne. Um... A tak to je jedno z dalších jako témat, který vlastně se tady jaký furt řeší no, ale tak je tak. Jako on to, on to říkal někdy David Dvořák, že on jako tam prostě není... tady se trénuje jednodušejc a um, vyděláš víc peněz. A není být v UFC, jako prostě, že si seš v UFC a když tam seš i na nějaký poměrně slušný pozici, ono moc peněz si nepřivezeš, jako no ta příprava stojí raketu, že jo? Prostě, Tam že? jako pro ty kluky je v tuhle chvíli předená hodnota, hlavně ta mediální věc, a ta, protože jsi pro ty sponzory potom zajímavý, že jo? UFC fighter. Sypeš? Co? To, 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 to. to, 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 to. Nemusíš úplně jasně nebudu. <laughs> jo. Pak je něco stojí. Jo, že prostě z toho můžeš pak žít, se vrátíš zpátky a budeš říkat, že jsem UFC ex-UFC bojovník, UFC veterán jako, že tohle může fungovat. No. Ale samozřejmě, pokud se prokouše k nějakému tituláči, tak ta, pak už ty peníze můžou být zajímavé. Jako věřím, že. Jirka. Já věřím, že třeba pro tu Jirku Procházku to je zajímavé, jako vydělat ty prachy tam, ale odvíjí si je do Čech. To už pak je zajímavý, jako žít za ty peníze tady vlastně. že jako on vlastně že někde jako v Brně, ale podle mě někde v lesích. Uh -huh. a že, tam barák má barák a to už můžou být zajímavý prachy, protože on podle mě není úplně jako bowler, víš, že by kupoval Balenciaga a tyhle pičoviny, že chápeš, jakože, že on si jede fakt klidný život a podle mě to už jsou dobrý prachy. Jako ještě je že on si může fakt vydělat super peníze, to už jako je dobrý. Ale žít jako v Kalifornii, někde vole na Venice Beach, ty, kde mi říkal, kámošu, který jsem byl na keře, jsem se optal, kolik nechá za bydlení měsíčně a viděl jsem, že má mini byteček a je to 100 litrů měsíčně. Do toho vole auto, tréninky, benzín, suplementace, tohle, ty vole, to musí být strašná darda, jako no. I proto třeba ten Cowboy Serena, že jo, ten zápas snad každý 14 dní, nebo co, jeden čas, mm. No a jestli se pamatujete. no jasně, to už jo, A pak jsem nějaký, konora. viděl jsem nějaký dokument, <coughs> no to v podstatě to skoro za odměnu, ne, si mi tak přijde, A tak on to potřeboval ten zápas, že on si postavil nějaký městečko, jde v Texasu, ty jo, mm. vlastní ranč, kde má normálně hernu a pro kámoš je postavený ten na tohle. Priority. No jistě. A no, potřeboval prachy, že jo, takže zápasil každý 14 dní, aby prostě to mohl utopit, že jo. No. Je to tak? Co tam máš dál? Mám tam tady spoustu věcí. Nejlepší současný tajský boxer. Nejlepší současný tajský boxer jako v Čechách nebo v Ne, obecně jako na světě. A nebo pojďme na světě i v Čechách. Ale tak to bychom museli skrz váhovky, jako jo, ale to je taková největší hvězda teď. To Ne, ne, to jsme pv. vole, Pardon. Nic, já jsem chtěl říct něco jiného. Ale... Tak to řekni. Box je dobrý sport? Ne, ne, ne. ne. Pardon. Uh, počkej. Ne. Mám se zeptat znovu. Uh, kluci, já jsem docela už asi tři měsíce jedu celkem non-stop. Když jsme měli čtyři turnaje za sebou, mi dojde že jsem trošku vyndanej. Uh, nejlepší Thai boxe na světě, koho bych já považoval? Jakože... Akt, akt, uh, aktivní. Aktivní? Mm. Uh -huh. uh, pro mě je to non go. To ani neznám, vidíš to tyjo. Nongou Zone? Nongou. Nongou non je to champion, One Championship. Okay. Pro mě je asi teďko nejlepší bojovník na světě a myslím si, že nejlepší moje bojovníky na světě mají teďko ve One. Ty kluci, Superleg, Nongou a... a ne, jak se jmenuje, ten rotank. Rotang, to, my je tomu. To je takový showman, mějme to je takový, ty bomby do hlavy, vždycky se oklepá. A... Jo, ale... Samozřejmě, jako mohu by říct Senčaj a podobně, ale Senčaj už dneska je vlastně spíš jako ikonka, jakože to už... No ikonka, ty vole, spíš ikona, tjvě. Ikona, dobře, ale myslím jako, že Boa Kafa Senčaj, ty mi budou zápasit spolu. Výkonnostně už to není, jakože, aby mohli zápasit se špičkou tajskou. Nongou je teda taky trošku stařík, ale ten ještě pořád ty nejlepší kluky poráží. OK. A v Čechách? V Čechách, nejlepší, moje tady bojovník. Mm -hmm. Ty jo, teď je to... to. Je <laughs> <Otává. laughs> Hele, jako rohovníkem. Tady to jako vlastně jako nikdo mi nepřijde, jako že by vyložil někoho, takže bych jako mohl říct, že tenhle je nejlepší. To a... bude takový jako prospekt? Jako... No, Ondra Malina určitě, no, to teď víš sám nejlíp. No. Takže Ondra Malina určitě pro mě je jeden z největších jako talentů, který tu máme v 21 letech. Neskutečný přehledy a výkony a, a samozřejmě těch kluků šikovných tady, já nevím, Benko na Slovensku třeba, Vlado Moravčík už skončil, že jo, ale ten byl úplně top cut. Kdyby Valado ještě zápasil, tak si asi řeknu Vlado Moravčíka, jako by v tajemnicu boxu určitě. Okay. Jo, ale Vlado skončil kariéru, takže to asi neřeknu. Nebo nemůžu říct, v Čechách ten tajbox teď zase leze nahoru, takže tam není jako nic, ty pravidla, co se teďko boxují, jsou takový různě namixovaný. Jako ale, Vašek Sivák určitě, ale Vašek Sivák už teďko nejezdí tajbox, takže a co tě, to je kádničko. No, ale bych jako dobře, kdybych to jako nejlepší stand-up bojovník, tak bych asi řekl, že teďko vaše vašek bude asi nejlepší. Mm -hmm. tuhle chvíli. Postojový, okay. Postojový bojovník. Mm. Okay. A no, ty máš, nebo ty jsi nějak jako zapojený v té v tý PML, nevím, nevím, jak to tam přesně, jak přesně to tam je, ale co se chci já zeptat, je, jestli se nebojíš, že vám třeba ten Malina nebo tyhle ty fajteři přejdou do MMA, protože prostě MMA. Ne, tak. Ale stát se může, samozřejmě. myslím, že se to nestane. Konkrétně v tomto případě. Hele, tahle ta otázka, tak jak se to položilo, takhle, tohle se zase tak nebojím. Bojím se toho, že by nám mohli ukrást by ty ostatní postoji organizace, které mají prostě uh, nebeteční toky peněz, které jako my nemůžeme nikdy vytáhnout od nikud a přeplatit ty kluky tak, že prostě ti řeknou, hele, sorry, ale oni mi prostě dávají 10 000 já vím, euro za zápas, jak já jdu tam, jo. Toho bych se bál víc, že by šli do MMAčka, ale to je takový přirozený, koloběh, který těžko může ovlivnit, ovlivnit, pokud ten kluk o to bude mít zájem a, a má pocit, že to je jeho cesta, tak asi tak, to udělá. Jo. Vlastně jeden z těch důvodů, proč jsme PML udělali, je právě, aby se tohle nestávalo. Protože ty kluci dost často šli do MMAčka z důvodu, že vlastně jako neměli jinou vizi. Jasně, protože tady nic nebylo. Protože jako... neměli jak zápasit tím svým, svým stylu. Jo. Třeba Michal Krčmář je dobrý příklad. Ten mi sám řekl, že vlastně MMAčko začal trénovat kvůli tomu, že vlastně už neměla zápasy, postoj, tak... takže to, že to zkusí, ale teď se to vrátil zpátky k, k je hrozně šťastný, že může dělat ty postojí věci. Jo, a, takže o tohle se asi úplně nebojím, jakože mě to můžu... srdce táhne k tomu MMAčku, tak tam stejně půjde a s tím asi těžko něco udělám. Okay. Okay. Mě by třeba zajímalo, vlastně když máš MMA a začneš trénovat zápasy, tak máš vždycky tu vizitu UFC, to je takový ten fakt ten pík, jako kam se všichni chtějí dostat. Má tohle to tiebox reálně v Čechách? Že mě přišlo, že v dobách třeba před pěti, šesti lety to bylo takový, že zápasíš tak zápasíš v Litvě, na Slovensku, ve Francii, tohle, ale nemá to takový to, že vlastně podle mě spousta těch fighterů muselo svým způsobem stagnovat protože vlastně neměli vizi, kam jako dál jít, kdy jako tam, tam, opravdu víš, ta, ta koruna jako královská Já myslím, jako toho že sportu. Vlastně. jako ten One Championship je jako opravdu vysoko, protože tam mají opravdu ty tajice, co tam mají teď, v tuhle chvíli jsou fakt jako topky, to jsou fakt jako zabijáci. Z One je trošku problém, že One moc nezajímá evropský trh, takže Aha. dostat uh -huh. se tam jako z Evropy není úplně easy, jakože oni moc nenabírají, jo. S kluky myslím hlavně, holky občas nějaký vezmu, ale protože jich je málo. Vím, že třeba Moniku Chochlíků ze Slovenska to by, to by brali hned, ale Hele, je to těžký, no. Hele, pro se se když jsi ortodoxní Muay Thai bojovník, tak v tuhle chvíli jakoby, absolutní topka, co bys chtěl dokázat ve větším případě je vyhrát mistrovství světa IFMA. Mm -hmm. jo, protože my to máme, je to amatérský mistrovství světa, ale je to otevřený, to znamená, že můžou jezdit i profíci a dost často tam fakt jezdí i úplně ty nejlepší bojovníci na světě já nevím, kapitán Petin který držel jeden čas dva tituly ve One Championship, jezdil na IFMA turné. Ne, ale Aha. není to takový to, že ty vidíš UFC a ještě vidíš taková ta vize těch mladých kluků, budu milionář. Ale, ale běžíš, mu v finále dostaneš placku a to je decid, jako nic víc z toho nemáš. Ale tak, ne tak milionář rozhodně nebudeš. No. co týče sportovní kariéry. No, to, to, určilo, to... Určilo, myslím, Sport v mě jak... to, je opravdu vysoká věc, jako že <laughs> tam vyhrát jako tu placku na tom mistrovství světa je úplně... Tady vidíš ty kluky, co tam je, jaká je tam kvalita. Jo, tak já nic jsem toho špeta a všichni se z toho úplně vyřízený, jak, jak byl dobrý na tom PMLku a mm. to je prostě frajer, který vlastně vyrůst na těle turnajích a je, a nikdy to nevyhrál teda, byl dvakrát druhý, protože narazil na toho kapitána Pečin jak jsem říkal, ale mm. uh, máš pravdu a já jsem o tom asi vlastně, mluvil i předtím, že tieboxu už teď nevyškodí to, že vlastně tam nemáme žádný takovýhle jako něco, jako nějakou soutěž, kdyby řekl, ty tam by se všichni hnali za to tím, je ono, tam vlastně, chci no. zápasy, tam se chci dostat, jo. Třeba to jednou bude PML, co já vím. Bylo by to super, tak <laughs> za nás bylo K1 Max, no. Já byla, že každý, stavá, tím, uh, si pamatuješ, byla nějaká profesionální liga Tak a se co pak taky jsem nějak podobně jako PML, a teď nevím, PL, něco to bylo, a právě, že to bylo různě po světě a zápasili kuci. Ty, já, si no, za... ale nikdy to nemělo ten punc, jako bohužel. Jako no, ono to zkrachovalo dřív, než se to k tomu dostalo. Jasně, no, ale že to věcí opravdu jako to taj... ty měli fakt jako úplně to bojovníky, jako že úplně nejlepší na světě. Myslím, že tam boxoval Tomáš Hron nebo někdo. Ono by to chtělo něco, aby vzniklo i v těch státech, no, protože Ži, jak víš, prostě, skorberte myslím, skorberte my to, konec. co prostě v té Americe jako je populární, jak je populární v celém světě, že, jo? že můžeš mít one championship jako populární, Ne to je, je nikde, a nikdo to je přesně, si, co to je za zem, která to vlastní nebo dělá, ale u nás to nikdo nezná vlastně, víš, jako, že prostě, ale to UFC, i když seš, neznáš bojový sporty, ale UFC znáš. Já vím, že v Americe je hodně, to dělá Joe Rogan, nebo kdo to dělá? Ty... Ten... No, jsem Muay lík, je to možná. Professional M ne, no. mm -t -t ne, mm MPL. MP? MPL. MT MT Muay Thai League. Našel jsem MT. Ten... Bomby tady. Není to P? není tam P, je to tohle. A je to ono? Může to být ono? Zkus MPL, Muay Thai Professional League, jestli to bylo. To něco bylo takového, myslím, si pamatuju. No, to je to, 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 to hledá, veď, je šikovný. Tím. Tak zkouším to, uh, MPL The Muay Thai Premier League. Pre, no, je Premier League. to je fotbalová Premier League, No jasně, vlastně. A ono to tak jako mělo být, není zapřes, že to měla jako nejvyšší soutěž úplně z profesionální světová, to, to asi rok nebo dva, a to bylo fakt dobrý. Tam v zápase fakt úplně topky. A pak to zkrachovalo, no, takže asi tak, no. já jsem tě, no, úplně otešlo, jsem, jako jsem, tě, sorry, já jsem ti do toho skočil, no. no oba se skáčem, pojďte se dostat dál, co tam máš za další no, no, mě napadá, co ženský v tom sportě. Co ženský v tom sportě? Super. <laughs> ne, jako, já znamen... Je to pro diváky atraktivní? Koukat se na to, jak se štípou ženský? To se musí to asi diváku, já myslím, že jo. Hele, já můžu ti do toho skočit, já tady řeknu skuči jednu hrozně zajímavou věc, a to říkal komik Bill Burr se jmenuje. A jak teď je hrozně takový to jako bean equal a že prostě vlastně ženský nedávají na to, že my nesledujeme ženský sporty. Nebo že my nekoukáme třeba na ženský fotbal, na ženský basketbal, ale tam je ta skvělá myšlenka v tom, že proč my na to máme koukat, proč si na to nekoukají ženský, že oni vlastně feministky chodějí v ulicích a prostě ženský sporty, ale oni na ně reálně nechodějí. Jakože ženský zklamali sami sebe přece, protože my si na své sporty jako chlapský jako chodíme, ale ty jako ženský čumí na Kardashianky, a který z nich tahají biliony tak, dolarů. Tak, tak. Ženský což, nekoukají na sporty obecně. Což je právě ono, tak přece třeba Lenka tohle doma dělá, že furt kouká na nějaké jako úspěšný ženské, ať jsou to malířky, tohle kouká na ty podcasty a na různý masterclassy a takovýhle, že vlastně supportuje ty úspěšný ženský, ale vlastně holky, co dělají, je, jak se nalíčit a koukají na Kardashianky. Místo, aby koukali třeba dobře na baseballovou ligu dámskou, protože si řeknou, jsou tam fakt šikovné holky a měli bychom se na to být, nebo i v tom tajboxu, protože se fakt holka připraví. Ono pro ty holky je to vlastně těžší, protože mají vole krámy a tyhle ty pičoviny. Ve ono fakt jako ono to je docela pro ně jako náročnější, než pro nás podle mě, se ty zápasy, ale stejně na to koukají chlapy, ženským na to serou vlastně. Takže vlastně ženský zklamali sami sebe, takže podle mě ženský v tomhle sportu jako naprosto v pohodě, ale musí k tomu přilákat další ženský, aby oni koukali vlastně podporovali sami sebe, a ne tyhle ty píčoviny no typu vole Housewives of, of, of Los Angeles, nebo jak, jak se jmenová, Real Housewives. to, to dělá, já, to jsou mé témata, tohle, nepouštějte <laughs> mi, zastavte <laughs> mě, držte mě. Bo. Ale jako by na ty myšlence je samozřejmě spousta pravdy, no. Ale já s tím mám žádný problém, a naopak asi bych byl dost kdybych řekl, že s tím mám problém, zvlášť, když mám teďko v gymu 90% holek akorát, co zápasy. Takže, uh, no, teď tam mám jako opravdu tak 70% holek, co zápasí vlastně jenom. Ale jako můj laický názor je, že je menší konkurence mezi těma ženskými, to znamená, že je jakoby v uvozovkách jednodušší. Je to tak, no? Neboj Nebo si to říct, ne? No, je to tak? OK, OK. Jo, to úplně. Mě tady dobijou jaký ty ah, Ale tak to je zase i šance, jako víš co, <laughs> i příležitost vlastně, jako, jako by pro ty holky se prosadit, je to mnohem jednodušší. Ne, že získat placku, všechno, je to, je to snažší a je to snažší pro ně dostat se víc do světa na nějaký zajímavý zápasy, protože těch je málo, tak oni, když jsi trošku schopný boje, oni tě rádi vezmou na nějaký větší U Jo, je samozřejmě problém, že tam page je tam víc občas vidět nějaký takový ty. Uh, jak se říká. freaks of nature občas. Že uh. prostě když ta holčina má víc testáků než jakoby ostatní, tak je strašně zná potom v těch, v těch úrovních zápasů. Slyším, že vždycky nějaká holčina je výrazně lepší než ty ostatní většinou v té váze daný někde a tak. U to ne vypadá ne, jinak. U těch chlapů to nebývá se takhle, jakoby by ty rozdíly tak veliký. Ale to neznamená, že by se. to jsme to na Gate viděli. Jo. No, no, tak. <laughs> to je asi další téma. Takže jako měl, já ženským ringu fandím a dokonce řekl bych, že i, asi i víc než v ostatních džimech, na, třeba teď máme kemp uh, s holkama, který požádáme vlastně pro holky z celé republiky, já se tomu docela dost vinu, protože... Já ti rozumím, no, já to chápu, no. Mm -hmm. Ty jsi našel díru na trhu totiž, ty jezdíš prostě 50 buchtama to <tězí> <doslova>, na ale mej... <tězí> sám tam chlap byl na Mejdanu, víš se to, se si v to kontextu, na jsem tě na tě. našel, <tězí> tě. že jsem našel díru, ale okej, okay, ty jo. <tězí> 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 <tě Pojďme uh, hrát díru, no. Uh, nic, tak asi jsme dostali to se úplně nám jinam. Hele, ženský jsou, uh, moje zkušenosti, že jsou většinou už teď v tréninkově víc zodpovědný, jsou výjardnější, i vlastně uh, tomu klubu dost často a makají jako život. A dost často těch v těch zápasech jsou mnohem víc agresivnější než chlapy, protože si prostě nenechají, nedaruje nic. starý doma, bo. A pracuje se s nimi dobře, já nevím. Každý má možná jinou zkušenosti, ale... Okay, napište nám do komentářů, jestli vás baví ženský zápasy. To by, to by mě docela zajímalo. Ale tak bavě, to... jako, jako, <laughs> jako víš co, ne, nebo jako v tramvaji, ale jakoby... No ne, tak když jdeš na, na bahení zápasy v Goldfinger nebo někde Jo, tak ne. No. no. To jsme zase už úplně, to úplně. úplně. Jsme zase bavili, ne, úplně, no. vědout, mm. uh, bude odvetá procházka Tešejra, jak, jak to vidíš? I když jsi ne, víc, já, to, tak já to samozřejmě... samozřejmě... sleduju, jako já zase nezůstávám pod kamenem, to... jako že bych nesledoval vůbec, jako co se děje. To zase. jako už dneska nesleduju třeba jako UFC, že bych, se na to koukal opravdu na každý víkend, když to bylo, jak jsem se díval, dneska už to nedělám, protože těch turnajů je tolik, že já se s tím už nechci trošičku jako uh, zasírat hlavu těm MMAčkem, protože tam vždycky jen nějaký postoj turnaj nebo něco. A to samozřejmě sleduju, já se s Jirkou znám a fandím mu a a myslím si, že to dopadne stejně, jako to bylo předtím že Jirka vyhraje. Jako ten věk neošálíš, Tešíra je zase starší o rok a tam už je to hrozně znát každý rok. A Jirka už má tu zkušenost s tím zápasením s ním, Myslím, že věřím tomu, že se to ohlídá, že to možná bude probíhat trošku jinak než předtím, ale že, že vyhraje. Že jako vyhraje, ale asi třeba dřív, si myslíš? Je možné, že tentokrát už ten postoj prosadí tak, že. že a to taky je... už tam nebude asi tlak v úvozovkách, že ono ten první zápas třeba, <coughs> jako titul je prostě víc stresový, asi třeba než ten druhý, možná. No já ne, nevím. se, říká, se že, to... že obhajovat je těžší. Říká se, že obhajovat je těžší. No, no. tak je pravda. No, je no, no tak když už když jsme u toho, tak co Kinco vs. Hmm? No. No. no? Hmm? Já budu fanit Kinclovi, no. No to asi my všichni, ale... Ale <laughs> uh, ono bude obrovský rozdíl minulé, já jsem tam u toho byl vlastně, protože já jsem pracoval pro XFN chvíli, což je teď hodně nepopulární říkal někde, ale... <laughs> <laughs> tak nás ještě jiní lidi dokopou tady předtím. <laughs> ale uh, tento to byl tříkolový zápas, uh, Patrick Patrik byl terká čerstvě v té 8.4. Uh, Myslím, že to bude úplně jiná situace teď. ale ono to, nezapomeň, že ono tam na párkrát tou přední ve třetím kole, kdy to vypadalo, že Carlos půjde na No jo, já, neříkám nic. Carlos ten zápas vyhrál samozřejmě oprávněně a zaslouženě. A právě proto si myslím, že teď to bude probíhat jinak, protože ty věci, které hrály Carlos do karet, tenkrát už dneska nefungují. Co ta hlava ale? To je vždycky otazník. To je, téma, který se asi řeší nejvíce. Já jsem jediný, kdo to zvládnul v hlavě, podle mě s ním. ty Ty, ty jsi psal tenkrát, mi napsal že týden před zápasem tak, co, jak se cítí. A říkal, kámo, naprosto pojď. A říkal, super, vole. Takže já, když jsem ti zapomněl, vole, tu tvoji pošitou bundu v mostě, tak si mě málem zabil, vole. A před zápasem s Carlosem jsem seš naprosto pohodě, no, ty. Priority. mám dostal, jsem možná, tý, mám dostal tý, ale já To jo, musel jít, vole, kouřit ty prsty, vole. Hele, jako záleží, samozřejmě, jestli si Carlos prosadí zase tu svoji hru, a jestli si ji prosadí, tak samozřejmě stávat, stávat mu je těžký a Uvidíme, no, a jak to bude vidět, vidět Patrikovi, že na té fyzické schránce to zamakal, takže asi bude trošku silnější. To 100%. Ne... Ale když jsem si pustil ten jejich trash teď, jak měli, tak stejně prostě mi přijde, že ten Vemo je v té hlavě prostě úplně, úplně jinde. Ne, ono on je to podle mě strašně o tom, co jsem poznal já, že já jsem podle mě pro něj byl jako v trash jediný super, který, který prostě on nevěděl, co se mnou, protože. Nejlepší to z... rapper v Česku, tak. Přesně, ale ne, tak jak jsme zvyklí si nadávat a urážet se, tak na nás to nefunguje, ale prostě podle mě on otráví těma kecema, protože já jsem to taky byl už pak o trávený takový to trénuji třikrát denně, ty nevíš, co to znamená, zřejmě ty piče, to už, už si... hubu, to, to, to už jsem slyšel tolikrát, ty vole, just Jesus, ty víš, že úplně to už zjistím. Do... To je překvapení, je profesionální sportovec, že trénuje, ty No, jasně, to... ty fakt trénuješ, aha. Jako... No, říkala, Ale on už ten první talk, co měli, nebo talk, já nevím, ten rozhovor, co měli v tom XFNku, tak tam Carlos taky jako vlastně Patrika dost převálcoval. Ale, to, to bylo tenkrát v tom Kyně někde. Ale že? tam to bylo hodně o tom, že prostě Carlos on mluví jako v nějakých frázích, který má na do dokolečka. Je to jednoduchý, je to jasný, je to pochopení. A on to prostě opalkuje do kolečka. Samozřejmě Patrik se snažil. A on umí mluvit, ale mě on fakt umí reagovat, jako on umí jo, zareagovat. Patrik se snažil jakoby, mluvit chytře a říct jakoby k tématu věci, a to, ne, to nemá cenu s ním. Nemá, no. Prostě ty, ty, ty něco vysvětlí, no, Já no, vyhraju, protože jsem tam jo, a udělal tohle a třeba první kolo os. ale to je takový zav... ono, že přesně no. oni na to neměli reagovat, víš, že, že, já bych přesně mu zareagoval, mě, víš, jako, to víš, jak to bylo, ty traž to byl prdeli se mnou. No, no, dobře, ale může tě to jako, jasně, může tě to otrávit, jakože už tam nechceš být s ním, ale můžete no, to jako... Nejdřív na něj čeká 60 minut, což to, mi že Kincel taky na něj čeká asi 40 minut. Jsem mu psal, prý, tam 50 minut se a čekal, že na něj většině se čeká, jo. Ale může to zlomit? No, asi no. Jako to, že je to otravný se s ním jako bavit, je jedna věc, ale může tě to fakt jako zlomit, že pak jedeš domů z toho rozhovoru a říkáš si. A tak to víš, že tě to stáš, trošku, je to pořád sobou nějakého ega, že jo, a když tě prostě ten frér veřejně jako prostě sundá, jako že ty tam neuděláš nic, to víš, že se necítíš dobře o tom. Já si myslím, že to je hodně o té být sebevědomý, že to je o tom, jak to máš jako nastavený sám sobě, víš, jako jak se cítíš jak na tom seš nebo nejseš, co si dokázal, nedokázal. Ale on taky Patrik, o Patrik, tom, patrik no. od té doby od zápasu hodně těžký zápasy. Šoldič, to to nebo jsme? Šoldič. Šoldič, šoldič. šoldič. No KSV šoldič. Tohle, věď, jako... to je tohle, jako. i když se jako, nevyhrá, tak stejně to, to, je takový tlak. Že je, jako, že ono to už taky bude jiný. Ale samozřejmě prostě oni se v od nich ty, asi ty mediální věci vyžadují, takže tam musíš se to účastnit a tam samozřejmě Carlos je prostě jako nedostěžitelný. Tam je furt jednička jako v tomhle tom, no. To je prostě nejlepší a když samozřejmě někdo bude tvrdit půl roku, jsi debil, tak z na chvilku ještě vědět. Ne, musíš říct, dostaneš přes píču od toho, vole. No. No. <laughs> no. Těší se na ten zápas, těšíte se na to? Jako určitě budu koukat, no. asi no, jo, budu koukat. OK. Fandi kurva. <laughs> Bejku. A co teda bylo to, že to vole Atila jako zvládnul? Co byl ten klíč? V ten jediný prošel tady skrz. Tak, tak, počkej, tak taky si a Atila je prostě šampion Bellatoru, to je trošku level jako zase trošku. Atila Atila jakože on měl pak špatný období, kdy moc nevyhrával, takže hmm. spousta lidí měla tendence jako o něm mluvit, jako že stojí za hovno, ale to byl fakt jako šampion, jo. A prostě na ten zápas se namotivoval, připravil se na něj a překvapila se i Karlose, protože si Karlos myslel pro mě, že se na to vymrdá. myslel okay. na, na, tu přípravu, jakože se tak dobře jo, připravil. jo, jo, jo. Já myslím, že podle mě tě trash talk nezlomí, ale co ti může zlomit je den to vážení. Fakt? Ten stare down? Podle mě jo, protože no? když se pak vole, před tebou postaví frajer, vole, který vole, je obrovský, hurt, víš, jakože... To podle mě může hrát roli, jako třeba mě říkal kap, my jsme se vlastně vážili, že den předtím, to jsem myslel, že umře vole, ráno, že jsem takhle klepal, a jsem říkal, ty vole, říkám, tak to se toho nedočkáme zítra, to je v prdeli. Ale kap mi říkal, že už viděl druhý den v šatně, když šel v okolí, se rozstvičoval, že měl strach normálně, že viděl, jak je Třeba na mě to nepustí, to bylo jedno, protože hele, kdyby jsme šli v MMA, tak třeba si řeknu, ty krávo mě čapne vole, zlomí mě vejpůl, protože tu sílu má, ale věděl jsem, že jako boxovat vlastně moc jako neumí, což se ukázalo, tak jsem si říkal, to stejně nehraje roli, jestli je obrovské, jak bude mít ránu, no, tak, tak, jsem dostal spoustu v životě, ale jako třeba, já fakt jsem to v té hlavě mám nějak zázračně nastavený, že já s tím umím pracovat, ale podle mě tohle hodně lidí zlomí že pak stojíš v tom finále, zaležíš do té klece a prostě on stojí proti tobě a vidíš tu horu v lesvalu prostě před sebou a když ještě víš, že umí jako zápasy, tak ono si řekneš ty krávod, no to asi bude bolet. Ale Co tady dělám? Proti tomu no. Vémolovi stály přece velký frajeři, přece jako týpek, Típek Iličev obrovský, není? No nevím. No, tak když si nebo, loho, nebo, a ty lidi nebo, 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 většinou dost často, on si bral lidi, kteří přecházeli podle mě z nějaký 77 se... vejš jako. To je druhá věc, a on on ze stovky ty A tyhle je prostě excelentní wrestler, který on to dělal od mala, myslím. OK. A je veliký, že jo. Hmm. To jako není dobrý. Jako... Takže ta fyzická věc je to, co tě zlomí, že vidíš, jako jdeš na, ten, na to váží, na ten stardown a ten člověk je prostě děsivý jako na pohled. Já si myslím, že to... Nebo to sebevědomí. Já si myslím, z něho... i to sebevědomí určitě taky, ale tak to je jak na ulici, voleš se proti tobě svej dvometrový farvel s takovýma kladivama, tak si řekneš taky, vole, no, tak to bude zajímavý, víš, jako taky si říkáš, jako ne, než když je... Ono dost často už to dneska jinak, to může být takovýhle týpek, vole, na, na solitě vole, čtyři rychlý, vole, sedíš ani nevíš, jak se to stalo, že dneska už je nádoba v tomhle tom, ale za nás to takhle bylo, že jo, prostě jako ta, ta, ta hmota hrála roli, Tak samozřejmě to, a ten, a ten vizuál, který vidíš je vždycky, jako, to, to, je první, co vidíš, že? tak ti to hraje roli. Že? Okay, no, okay. Když tam budeš mít jako 50 kg kluka, tak si říkáš, že okay, to by mohl zvládnout. A když ti tam přijde dvoumetrová kapa s bytcovněma, tak říkáš, no, jako sílu mít bude asi. <laughs> <laughs> a, zes, ale, a doufáš tajně, že nemůj boxovat třeba. <laughs> no. Stivole. <laughs> <ty> <laughs> teda vyprávěl, že Gypsy, ne? Nějakou tu story. Gypsy. Jak vypadá, jak se učil boxovat, teda já se tady teď neprozradím, se <laughs> mě nezabije potom, že chodil jsem že do Haštalský do a že to už je taky dávno, jakože 20 let zpátky, a že tam vždycky říká, tam přišel a teď šel se do té šatny a tam prostě banda nějakých skínů nebo co. On, ty vole, on cikán, že jo. Nebo Róm, dneska to nesmí říkat, ne? No, nesmí, no, to má se prdeli. A on říká, no tak to neopadne dobře. Pět. A co, no, byla bitka, dostal jsem se od držky, říkám, ty jsi, vole, fakt, a co se dělal? Tyhle pak jsem tam chodil dvakrát denně, prostě tři měsíce, ty jle, jsem držel jak kuň, a chodil jsem boxu a to jsem spároval, všechno Potkal jsem za tři měsíce znova, ty jlu. A, a říkám, a co, dostal jsem do po druhý. <laughs> <laughs> Shit je to... <laughs> Tak to mě pobavilo, těme. Hele, vy se spolu připravujete na teďko na nadcházející zápas. No. Dá se to tak říct, je, Jak no. je na tom? <laughs> mám obrovský štěstí, že mu zůstalo dost fyzičky z toho, z toho Karlose, takže... Uh, začali jsme s tou přípravou trošku později, než jsme chtěli, ale je to dobrý, já si to bude cajku. Máte nějakou si jako special třeba taktiku? Nebo... Nehybat se a stát, nemůže, máme výhodu, že můžeme stát v rohu, budeme v oktagonu. Ale protože... víš co, special taktika je na každý zápas a pak to vypadá jinak. A mm. Pak ti frajeři píšou do komentů, proč se nehejbal, proč se neudělal tohle, proč já tam to. Říkám, fakt, chci to vyzkusit. Jo. Mm. Mm. Jo. Ale něco tam je, Nemusíš to prozradit, ale třeba jako, že si, jako že třeba taktika je taková, že budeš vole, rychlej, uskakovat, nebo jestli je to takový, že chceš Jo, tlačit. samozřejmě máme jako nějakou představu, jak bychom chtěli boxovat, to je jasný. Ale samozřejmě je to dost těžký pak, no. Ale ono to samozřejmě i celý ten zápas je trošku jiný, protože to bude v kleci a jiná podlaha a jiná velikost toho, toho prostoru, kde budeš bojovat a jiný soupeř samozřejmě, že jo. Takže máme jako představu, jak by to mohlo ideálně probíhat a většinou to padne po prvním úderu, že jo? No, to nějaký problém, že lidi víš, to jsou pak chytrý jak rádio, ale neuvědomují si, že já jdu proti frajerovi, který hubne ze 115 kg, jako váhový kategorie, se z nějakého důvodu já vždycky dostanu nějakého debila ty ve velký, víš, jako že, já bych měl zápasit s klukama, co mají podle mě reálně 80 kg. To je moje nějaká váha, prostě 81, podle mě reálně, jako kde se cítím dobře, jsem rychlej. To nemusel brát? A tak já mám rád výzvy, no, tak, no, tak já se, je, se je, nebojím, no, no já jako, se nebojím ale. dostat do držky prostě, no, jakože řeknu, to ne, to je moc, že tak víš, jim zavoláme, ať Elias chodí do 80. Ty krávo, to by nás zabil úplně. ale... jenom seknou ruku jednu. No jasně, no. no. Ona je dost velká ta ruka, takže možná by to tak vyšlo, ale, ale to je vlastně trošku jak v MMA, že se, to se třeba v Thai nikdy nedělo, že v MMA se vybírají ty soupeři, jo? že prostě ten je moc dobrý na zemi, tak to ne, protože ty seš dobrý na zemi, víš, jako, že se to tak jako ladí, tak aby se vyhrálo. A já prostě tohle nikdy neměl rád a proto vemu prostě soupeře, tak mě ho nabídli, tak jsem ho vzal, no. Ok. Může být. Přesně tak, ale ne, Takže... nepocenil jsem krčisko, říkal. Krčisko, dobré. Krčisko. krčisko. Ne... na krčisku? No. Týba, drapezi, říkal, <laughs> však se pozřete, ten má krčisko, já ho nepocením. Říkal, ty vole, to má co, to má co společně s mým krkem, akorát, že nezapnu řetěz. Okay. <laughs> no tak jsme zvědaví, jak to dopadne. Hele, no, ještě, taky. ještě je tady jedna otázka, kterou jsem mm, vlastně mohl dát už hmm. jako dřív, ale to je jedno. Uh, Kolik je standardní počet zápasů pro českého bojovníka, když končí, a kolik je to třeba u tajce? Je tam nějaký rozdíl? Jo, to Teď <laughs> víš, že je, proto se na to ptá. Nějakých pár čísilek tam bude navíc. Ale no. Hele, uh, kolik standardní, to se těžko jako hodnotí, ale v Thai když má někdo v Čechách přes 100 zápasů, tak je frajer. A moc jich není. Jako myslím, no, to že... Pabel, Hron, Krčmář. No, žák asi ne, taky myslím. Vím, že Žák má taky často. No. no, ale to je na počítáme na dvou, to už ale. Ha! No, a dobře, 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 tak beru to počítáme to podle mě tak na dvou rukách, jako přes stovku. A v Tajsku ve stovku máš podle mě 15. Oh. Ale v, taj, v Tajsku je celkem běžný, že ty kluci mají přes 300 zápasů. No. A čím je to daný? Jako? Tím, že furt prostě. Zápasy od často, no. Uh, tak oni dost často nastupují k těm zápasům třeba o, o 7-8 let, jsou schopni udělat 20 zápasy za měsíc, protože ber to tak, že pro ně to je výdělek, jako by oni chodili do práce, že Takže on, když nepoje zápasy, tak bude mít tak, hlad. No, takže, jsi, takže no. to je trošku, trošku jiný jako motivační faktor. Takže bez problémů udělají 300 zápasů, jako to má ta zkušenost je potom tak strašně znát, že to je. To je šílený, no. Tak když odehraješ tisíc koncertů, nebo 10. to zvládne to tělo fyzicky, vole. Tak, pasů, vole. oni ten trénink, jako s tím tréninkem na to připravovaný a trénou fakt od těch sedmi, osmi let, tak to jako dost často dávají, no a jako jestli si, jako si, že jako nejsou dojebaný nebo tak, to víc, že jsou. Spousta z nich taky musí ukončit kariéru, <laughs> pobavilo teďko nějaký, to není tak zábavný, ale nějaký tajec, šikovný, šikovnej, dobrý, tak musel ukončit kariéru, protože si šel zahrát fotbal po, to, po tréninku po něco takového, tam se vykurvil vazy tak, že mu musel ukončit kariéru. A fakt jako dobrý kluk, jakože... Oni se tající milují fotbal, nevím, ale... To je pravda, no, tam ale... Už... se hraje fotbal, tak stojí ta země, tyjo. A, tak, a takže je takový humorný, že on vydržel asi 15 kariéry, kde jako dělal šílené věci a pak si šel zahrát fotbal s klukama na plácek a, a konec, že jo. Ale jsou taky, hele, spousta těch skončí v 18 letech, když už můžou jako legálně vydělávat jiné peníze, jinou prací protože oni do 18. nesmí děti vydělávat, u tajboxu se to okay. nějak, nějak, toleruje, že jako si s tím můžou vydělávat peníze, že za to dostávají nějaký prachy. Takže spousta z nich se to vysedlí a tak si káže, nemají něco takového. Takže neprudit děti v Tajsku. ne, no, ale třeba je zajímavý, že, že oni vlastně berou třeba i děti ze syročinců, vemou si vlastně pod sebe, dají jim to zázemí, oni za ně zápasy vydělávají prachy a vlastně mají takovou rodinu náhradní. No. To je třeba jako zajímavý. Okay. Jo, I tak to bývá často. No. Je spousta jako chudých rodin záměrně odvede jako ty děti do těch kempů a tam, tam jim je dají. Můžu to představit v Evropě tohleto? že prostě vemeš ty rozmazané parchanty tady a teď jdeš v zápasy, víš, zápasy tamhle a budeš vydělávat kačky. ty. Pro rodinu. Vole. existuje super dokument, starý hrozně teda. No a tohle dokument je o šampionce One Championship Stamp Vertex, a teda, teda, teda nevím, v čem je znamená šampionka, protože tam ona byla v, k-boxu, tai boxu a teď zkoušel MMA. Takže každopádně to ta je holčina, co zápasila asi od svých deseti let a, a někdo ji natáčel. Oni do v té době, když právě jí bylo asi 10 až 12 nějak tady v tom, v tomto období, protože ona byla už v té době docela jako, nechci říct slavná, ale jakože zajímavá. A, a tam je prostě fascinující, že ta holčina, když teda pominu, že ona hodně zápasala s klukama, protože ne pro ní neměly soupeřky, Krasnete, tak uh, vlastně s, po nějakých dvou, třech letech zápasení vydělala svým rodičům na barák, že jo. A to... ona byla to hrozně hrdá, tam měla ten svůj pokojíček, který jako rodiče tam, že měla vlastní pokoj. Ona to věcí, to. No. A ona byla hrozně hrdá, že vlastně ona jako tohle jako dokázala, že jo. Že vlastně ve dvanácti letech dítě dokáže zlepšit, jakoby... V život jako rodině, tak se to Tak tam hrdý. je to, že jo, samozřejmě je trošku položený jinak. Jako vlastně čím víc na západ, tím víc jsou rodiče pro tebe kreténi, že jo, a otravou tě. Tam jsou prostě na tu, na tu svoji rodinu hrdí. Vlastně tam, tam je někdo říkal, že nevím kdo, ale že vlastně třeba když sedíš u stolu, tak vlastně ten nejstarší má právo mluvit a všichni musí držet hubu. Když je to dědek, tak je to prostě mluví jako ten hlavní a ty až on domluví, můžeš teprve si vzít jako slovo, že tam je ta hierarchie postavená úplně jinak, prostě fázi. Já si myslím, že lidi, kdyby, kdyby chtěli vědět masta, vlastně v Tajsku, tam je na půl jak doma, byl tam milionkrát, mluví tajsky, tak kdyby vlastně jsme mohli bychom udělat tajský speciál, kdyby o to byl zájem, napište nám do komentářů, protože docela, myslím si, že o tom víme docela hodně a mohli, hlavně, hlavně, ty bys mohl hodně i poradit různý místa a tak dále a tak dále. Ty jak mluví tajsky, to jsme docela to, ale... No měli jsme stejnou tajskou učitelku, ale já, já si ho to... pamatuju. Domluvím se, ale že dají, nevím, jestli bych to jako Kajvr. Nazval, Kajvr. Nazval, a, zvládáš to, a zvládáš to písmo, jo, to je přece hrozně zvládám, no. složitý, ty vole. Zvládám číst, v je trošku problém pro mě, ale číst zvládám, no. No já to mám stejně i v češtině. Kolikrát tam byl? Nevím, devětkrát třeba, osmkrát, devětkrát. Jako, ale jako dlouhodobě, že jo? ne prostě na týden. Že? Mm. Jako jezdil jsem vždycky minimálně měsíc, někdy dva, někdy jednou jsem se i tři, jakože nejsem úplně, znám kluky, co tam jako víc času než já, ale asi jako. Ale i to procestoval hodně, že jo. Docela dost, něco jako o tom vím, to snad jo. Takže ok, byste chtěli jako se o tom to v Oblíbený to... bar, Lady Boys a tak. Můžem si nemusím to možná jako jiného, ale my <laughs> jsme možná mohli. Já, já si pamatuju jenom historku, jak jela slečna, když, když jsem byl na Pataje, že jo, Pataje ta je známa jako sexuálním turismem, ale byl tam City o tom Jim, což byl takový zpřátelený gym, kam jezdili všichni ší, ší, starý Hanumani a ona jela vedle mě na motorce a furt říká, je, hey, saky, fucky, five dara, twenty dara, říkám, hele, ne, vůbec nechci, nechci, a furt, mě no, pruděla, furt jela, jela, říkám, to je moc, no, říkám, a jela, jela, furtně prudila, a já říkám, jako, že já tady mám přítelkyně, a ona. No problém tři tam, já říkám, ty pečo, dala to by zkoukala, ty by bomby, týbe. A pěkně nějakým svým kamarádovi, který uh, furt chtěl po tý, po tajce, uh, na baru, i furt říká, že bych chtěl Smoke My Bird. Ježiš, to je geniální tohle. Vykuř mi ptáka, Smoke <laughs> My Bird. Smoke My Bird. <laughs> smoke My Bird. To je toho paletu, jsme to mohli uzavřít možná docela. <laughs> Takže Smoke My Bird no já jdeme domů. Takže moc děkujeme, že jsi za náma přišel. Snad tě to bavilo s náma. Já, bavilo. A <laughs> dávejte odběr a tajský speciál coming soon. To taky. A nevím jestli, když tenhle podcast vychází, tak... <laughs> <Typě>. <laughs> jestli pořád ještě jsou lísky do Lucerny, ale vidíme se v Lucerně, to je všechno, jo, to co jsem chtěl říct. <laughs> Takže díky a čus. Šraji, Přeji, já už tam nikdo není, podle mě. Jsi <laughs> jo. <Ty, laughs> <byčo? laughs> <laughs> děkujeme, dejte <odběr>. a kuste taky. <laughs> Mohli bychom to zavíst do, do každého dílu, víš To je si, <laughs> no, a kuste taky. tak super, děkujeme. Ty vole, já myslím, že to byla docela prdel. No. A já doufám, že tady tomu Tyboxu udělá nějakou reklamu prostě, no, že jsme to MMA tak jako zhanili trošku.